No, Co je to? A Já už to vidím po několikrát. No já jo, taky právě. minule Ty tady vole, to více. fuck! No, Ty vole, čo ty vole? nevím, ale No koukám, no. on se minule kouzala, šukal neví. Je chudák paní tamhle s tím dítětem. Jak tady plaval jenom. Teď to je ta paní. Kdo? To je ta, to je ta, Je, to z toho stánku. Stánku, ty vole, chudá. ale tak dát na to. Člověče, Hej, to všichni, ne? Tam je ekonomka, ty jo. jak on se v tom úplně vyžívá, jestli mě čumící. Ty vole, ten smažil určitě, vole. A nebo je to debil. Nebo jenom Nebyl. máte něco přijdu. Míša. Je prásky, vole. Evo, máš infráč. Nemám něco. Ježíš, co to je? No, protože tohle nejde, takovýhle typy. Je vole gymnaz. Pustý. To neumím, já. Jo. To se nevím. Ale zatleskáme mu, ne? Ty vole. To je nějaká gymnastika. No, asi bolí to. Honzo, nebolzívejte. Když bych si roztrhl pistol, ty vole. Jděte na toho cvek, já vám to ukážu.